Co myslíte, je lepší na takovouto úpravu použít Photoshop nebo Lightroom? V tomto videu uvidíte postup v obou programech. Podívejte se, v jakém programu to půjde lépe od ruky. Mé jméno je Roman Flesler, jsem fotograf, grafik a lektor Photoshopu. Toto video je součástí mého online kurzu Photoshopu, předcházejí mu lekce o maskách, vrstvách a výběrech. Takže tyhle věci nebudu nějak moc vysvětlovat, ale jinak je na tomto videu zachycen kompletní postup úpravy. Nejprve začneme úpravou v Lightroomu. Aby se mi dobře pracovalo, tak si Lightroom zvětším na celou obrazovku. K tomu slouží klávesová zkratka Ctrl+Shift+F. Fotku mám velkou, ještě zbývají posuvníky. Když takhle najedu úplně doprava, tak se posuvníky zobrazí a kliknutím myší se zafixují v této poloze. Síla Lightroomu spočívá právě v těchto posuvnících, pomocí nich se dají dělat úpravy rychle a efektivně. Takže zkusíme upravit fotku. Takhle prosvětlím stíny, stmavím světla, trochu i bílé, můžu zvýšit kontrast, taky sytost. Ještě posunout barvy do teplejších odstínů, aby ta úprava vypadala, dejme tomu, víc podzimně. A nakonec takhle zvýším zřetelnost. Jak je vidět, zřetelnost pěkně zvýrazní most a skály v popředí, ale bohužel i pozadí. Skály v pozadí by měly být utlumené, aby vyniklo popředí a fotka získala prostor. Stejný problém je i u portrétů, kde zvýšení kontrastu a zřetelnosti způsobí, že rozostřené pozadí neboli bokeh už není tak pěkně jemné a působí rušivě. Což je škoda, obzvlášť pokud jste investovali do kvalitního portrétního objektivu. Vlevo je ukázka takové úpravy, kde zvýšení kontrastu a zřetelnosti pomohlo zvýraznit obličej a uniformu, ale taky vytáhlo rušivé prvky z rozostřeného pozadí. Vpravo je vlakuška upravena zvlášť a pozadí taky zvlášť. Pozadí je oproti originálu zjemněno o něco víc. I u této fotky je potřeba popředí a pozadí upravit zvlášť. V Lightroomu k tomu použijeme štětec. Ten je tady. Štětec má svoje vlastní posuvníky. Podle toho, jak je nastavím, tak pak štětec upravuje obraz. Já si tady trošku víc zvýším expozici. To proto, abych viděl, kde už je obraz upravený a kde ještě ne. Hodně snížím zřetelnost. To je vlastně cílem téhleté úpravy, snížit zřetelnost tady těchto částí v pozadí, aby se utlumily. Tak, tady mám velikost štětce. Pro lnutí můžu nastavit buď tvrdé, anebo měkké okraje. Tok a hustotu mám nastavenou na 100, to znamená, že se bude úprava aplikovat úplně. A můžu začít štětcem kreslit. Tak, teď vidím, jak se zesvětluje fotka tam, kde kreslím štětcem. A takhle vlastně fungují lokální úpravy v Lightroomu. Místa, která chci upravit, musím takhle kompletně celá vykreslit. Tak, teď přijde ta těžší část. Je potřeba zachytit tady tu hranu, jak jsou stromy a skály. Takže štětec si zmenším. A teď kreslím. Je vidět, že jak to dělám od ruky, tak se dost těžko trefím přesně a občas dělám přetahy do skály. Té ruční úpravy to nějak moc nejde. Ale Lightroom má funkci, která to výrazně usnadní, a to je tady tahleta automatická maska. Ta vlastně umožňuje detekovat okraje a Lightroom mě nepustí přes ten okraj. Takže jak teďka kreslím, tak je vidět, že se to tady chytá k tomu okraji. Ale taky je vidět, že tady tahleta automatická maska nefunguje úplně 100% a dělá kazy v obraze.
Takže to takhle dokreslím. Ještě tady spodek. Těch kazů, který způsobila automatická maska, se můžu zbavit tak, že ji zase deaktivuju a teďka normálním štětcem ty kazy takhle překreslím zpět. Tak, pak tady mám ještě nějaká místa, kde jsou přetahy. Ty se dají jednoduše odstranit tak, že když zmáčknu klávesu Alt, tak se štětec přepne na gumu a já tady přetahy můžu vygumovat. Takže tady ještě v té skále, dejme tomu tady takhle ve stromě. Trošku most. No a podíváme se, jak to vypadá na detailu. Tak je vidět, že na detailu úprava nevypadá moc precizně. Tady jsou kazy z té automatické masky, někde je přetaženo. Dalo by se to samozřejmě řešit, ale musel bych malým štětečkem vlastně takhle ty detaily doladit, což by dalo spoustu práce a času. Ale zrovna tady v tomhletom případě to není úplně potřeba. Já nepotřebuju, aby ta úprava byla tak výrazná, takže já když si takhle snížím expozici, ty nedostatky toho výběru už nejsou tak patrné. Mně jde hlavně o tady tu zřetelnost, abych takhle utlumil pozadí. Takhle se dělá úprava v Lightroomu a teď zkusím stejně utlumit pozadí ve Photoshopu. Úpravu štětcem smažu klávesou Delete a do Photoshopu odešlu fotku s tímhletím nastavením posuvníků. Takže kliknu na náhled fotky pravým tlačítkem, dám upravit v programu a tady je volba otevřít ve Photoshopu jako inteligentní objekt. Inteligentní objekt znamená, že se do Photoshopu odešle celý RAW a ve Photoshopu je možné pokračovat v jeho úpravách. RAW se mi do Photoshopu načetl jako inteligentní objekt. Začnu tím, že si udělám jeho kopii. Kliknu pravým tlačítkem a zvolím nový inteligentní objekt kopírováním. Takže teďka tady mám vlastně dvě varianty toho stejného RAWu. Tady tuhletu spodní použiji k úpravě popředí, to jsou skály a most, takže dvojkliknu, přejmenuji si to jako popředí a tady ten vrchní RAW bude sloužit k úpravě pozadí. A pozadí chci upravit tak, aby vlastně bylo utlumené stejně jako jsem to dělal v Lightroomu. Abych upravil tady ten RAW, tak stačí takhle dvakrát kliknout a RAW se otevřel do Camera Raw. Camera Raw je součást Photoshopu, která slouží ve Photoshopu k úpravě RAW fotek. Jak je vidět, v Camera Raw jsou k dispozici úplně stejné posuvníky jako v Lightroomu a jsou i stejně nastavené. Celá úprava se přenesla totiž z Lightroomu. Protože Camera Raw umí to stejné, tak na úpravu fotky Lightroom vlastně vůbec nepotřebuji a mohl bych RAW otevřít přímo z disku do Photoshopu. Ale výhodou Lightroomu je to, že tam mám fotky setříděné v katalogu a z toho je otevírám do Photoshopu pro pokročilejší úpravy. Takže teď si tady ten RAW upravím tak, abych měl pozadí utlumené. Takže především snížím zřetelnost, trošku si ho prosvětlím a zvýším ještě kontrast. A nakonec potvrdím OK. Takže teďka vidím, že jsou tady pořád dvě vrstvy.
Pozadí je upravené takto a když ho odkliknu, tak teď vidím popředí a to je upravené, jako bylo v Lightroomu. Teď už zbývá jen oříznout tady horní vrstvu pozadí, oříznout ji podle skal a stromů, tak, aby pod ní bylo vidět popředí. K tomu použijí klasický výběr a masku, je to vlastně stejná úprava a stejný postup, jaký jsme dělali u fotomontáže modelky v 7. lekci. Takže to vezmu jen stručně. Takže musím začít tím, že udělám výběr tady pozadí, k tomu je ideální nástroj pro rychlý výběr. Stačí tady tím nástrojem jet jenom takhle po obloze a Photoshop dělá výběr úplně sám od sebe. Nemusím dělat nic ručně, jako jsem to dělal v Lightroomu. Ještě takhle doberu spodek. Tak, tady vidím, že jsou nějaké přesahy, takže takhle odeberu. Tak, ještě dejme tomu takhle. A ještě se zbavím tady téhleté větvě. Takže výběr mám hotový a teď už stačí jenom aplikovat masku. Tak a vidím, že výsledný obraz je teďka dán kombinací tady tohoto pozadí a popředí. Když takhle vezmu krytí, tak si takhle můžu nastavit, jak pozadí bude překrývat tu fotku popředí. Kdybych chtěl, můžu upravit třeba i popředí, zase si ho stačí jenom takhle rozkliknout a dejme tomu, že bych o něco snížil zřetelnost. Takže potvrdím OK. A fotka se překreslí. No a teďka se podíváme ještě, jak ta úprava vypadá v detailu, takže si to takto přiblížím. A teďka, když odkliknu pozadí, tak vidím, že pozadí částečně překrývá i ty větvičky, takže ty větvičky jsou utlumené. To Photoshop umožňuje jednoduše řešit. Řeší se to zpřesněním masky. Takže takhle jenom nastavím zpřesnění masky. A Photoshop masku zpřesní. Tady je vidět, jak to vypadalo předtím. Takhle to Photoshop zpřesnil. Je to zcela automaticky, já to nemusím vůbec nějak řešit. Ušetří to spoustu času. Kromě tady těchto úprav RAWu samozřejmě můžu přidávat i klasické nástroje Photoshopu a klasicky jimi upravovat tady tyhle vrstvy. Takže dejme tomu, že budu chtít upravit tady tohleto listí, aby to vypadalo víc podzimněji. Takže vezmu nástroj odstín a sytost. Tenhle nástroj jsme používali v lekci o úpravě barev. A já si teďka přebarvím listy, aby vypadaly trošku podzimněji. Tady si takhle můžu vybrat barvu listí, jakou budu chtít. Takže třeba takto. Teďka vidím, že tuhle úpravu odstínu a sytosti má v téhleté vrstvě. Když si ji odkliknu, tak si zase můžu zvolit, jestli tam chci mít listí původní anebo to přebarvené. No a nakonec ještě vidím, že obloha je taková prázdná a asi by se hodilo v ní zvýraznit mraky, které tam původně byly. To se dá udělat tady zase úpravou tady té vrstvy pozadí toho RAWu, který v ní je. Takže si zase rozkliknu a když budu chtít zvýraznit oblohu, tak na to je ideální tady nástroj odstupňovaný filtr. Takhle si ho natáhnu přes oblohu. Expozici takhle dvojklikem vynuluji a vlastně budu tady chtít vytáhnout mraky. Takže potřebuju to nějakým způsobem zvýraznit. Zvýším zřetelnost, je vidět, že se pomalu klubou. Zvýším takhle kontrast. Trošku snížím expozici. Ještě bych mohl snížit světla. A protože se to tady docela dost stmavuje, tak to zase zpátky prosvětlím stíny.
Takže takhle mám zvýrazněné mraky a akorát potvrdím. Tak a mraky se mě tady vykreslily zpátky. Vlastně ve Photoshopu vidím složený obraz a je to vlastně výsledek 3 vrstev. Takže tohle je finální úprava a já už si akorát jenom uložím. A když se teď přepnu zpátky do Lightroomu, tak vidím, že tahleta úprava z Photoshopu se mě zpátky odeslala do Lightroomu, protože to z Lightroomu bylo vyvolané, tak po úpravě ve Photoshopu se to poslalo zpátky. Tady mám fotku upravenou ve Photoshopu a tady vedle je ten původní RAW. Jak je vidět, tak Photoshop a Lightroom jsou programy, které se navzájem skvěle doplňují. V Lightroomu si fotky rozstřídím, udělám základní úpravy a vybrané fotky si pak otevřu do Photoshopu pro pokročilejší úpravy. Proto taky firma Adobe prodává Photoshop a Lightroom dohromady. Děkuji za pozornost a pokud máte zájem naučit se s Photoshopem, videokurs je k dispozici na mém webu www.flor.cz.